No tak já vlastně, jak jsem teďkon, ten holič vlastně taky nebyl jediný příklad, ale já si to teďkon vlastně víc uvědomuji u těch mužů, že vlastně ono, já nevím, jestli se ten svět hnul, nebo asi došlo k nějakému velkému uvědomění potom všem, nebo možná tou dobou, v který žijem, ale uvědomil jsem si to, že vlastně ty muži se otevírají. A ty, co ne, tak furt tu vědomost mají a jakoby uvnitř sebe schovávali, protože ještě to není jakoby normální pro ně. To, jak oni jakoby můžou mluvit jinak, že nemusí být taková ta role mužská, co nám byla daná od toho dětství, muž má mít tohle a dělat tohle a žena má být tak. Ale asi i možná, teď mě napadá i to, že ta žena přechází do té mužské role, už jako tou nezávislostí na tom muži není taková. A takže ty muži jako ty city v sobě objevují. A mně to přijde hrozně fascinující, protože já chodím a všímám si, kdo je a kdo není. Jo? A třeba když tam někoho objevím, tak se doptávám. Jo? Já jsem měl teďkon i v práci, jsem tam mluvil s klučinou, co teďkon je v Japonsku. On tam je, má tam přítelkyni Japonku a ten teďkon jako sedíme v kanceláři a prostě najednou se doptávám jenom o tom jeho vztahu, jak to má, jaký byly ty začátky, čím se procházel, asi si sedli a dohodli se na tom všem, nebo jak to prostě bylo, jo. A on tam teďkon začal se rozbalovat úplně se začal rozbalovat a začal o tom mluvit. Já jsem jenom na něj koukal, jak on jde do těch detailů a jak jako navazuje. Takže já si myslím, že možná i je tam to, že když tam dáš ten prostor tomu muži, od toho muže, tak on si tě jakoby rozbalí. A když vlastně u tebe vidí, že ty to chceš vědět a vidí i to, že ty se tam pak doptáváš takový jako detaily, ale on se toho chytí a není mu to nepříjemný, tak prostě tam jako padají věci, jo. Jak to ty lidi mají, to je úplně úžasný. Jako my jsme fakt jako geniální lidi. Já to objevuju, prostě chodím všude kolem a koukám na to, jak jsme geniální my jako lidi. Prostě nádhera. A ty jsi říkal o tom, že on se ti rozbaluje, on ti říká věci, jak on vnímá vnitřně. Jsou muži schopní to říct své ženě, nebo za jakých podmínek? No, ano i ne, protože záleží na tom vztahu. Jo, já si myslím, že to je hrozně důležitý. A to je opět, zase jsem taky potkal někoho, s tím jsem si jako úplně jako padnul a ptal jsem se, jak uměl ten vztah. A on mi říká, že šel do toho vztahu prostě s tou otevřeností, s tou transparentností, na nic si nehrál prostě a byl v tom. A v tomhletom módu, když ta žena pochopí a ten muž se jí ukáže takové, jaký prostě je, tak pak si myslím, že nebo u mě, já to vnímám, takže já nemám problém říct cokoliv. I když se za to třeba v minulosti jsem se necítil moc dobře, tak prostě teď mi to problém nedělá. A je mi v tom hrozně dobře, protože teď si vím, že ty taháš to břímě toho svýho tajemství před tou ženou, s kterou ty žiješ. A to je prostě hrozný břímě, protože ono vlastně vyžaduje to hrozně velkou koncentraci v tom, aby si vlastně aby na to téma vůbec nedorazil, jakoby, aby si neťukla ten hřebík a ten muž prostě tam jako nebyl v rozpacích, takže jako u mě hrozný oddech, jako já jsem si tak hrozně oddech, no ale otázka je teďkon to, když ten člověk do toho vztahu jakoby nešel, už takhle otevřený a jsou spolu v tom partnerském vztahu, tak co by se muselo jakoby stát, aby ten muž se cítil, že to jako může se takhle otevřít a uznat ty své minulé chyby. Jestli by to nebyl možná šok, a to je otázka na tebe, nebyl by to šok, kdyby najednou se tvůj muž po tolika letech začal jako rozbalovat a začaly by se vyplavovat věci, které on jako by ti neříkal, ale neříkal to, protože nebyl tam, kde byl. Teď mu to přijde důležité, aby to zmínil. Jak bys ty to vnímala vlastně? Tak já na to čekám. Stále na to čekám, už 12 let na to čekám, ale tam si myslím, že hrajeme i my jako ženy obrovskou úlohu v tom, jakou my reakci těm mužům dáme, jo, protože já si myslím, že úplně největší zabiják je takový to, já jsem ti to říkala, nebo já jsem měla pravdu, jo, takže vlastně ten muž se ti začíná otvírat a první, co ty uděláš, tak ho zase zamkneš, protože tam prostě vložíš něco takového z toho ega
A to si myslím, že je vlastně od nás, jako od žen, taková ta kontrola vlastnit toho muže. Vědět, co si myslí, vědět, co má rád, co nemá rád, co by měl, co by neměl dělat, ale o tom ty vztahy nejsou, protože tam bychom měli bez toho ega, bez toho soutěžení, jako muž a žena. A teď si vem, že jako potkáš teda, nebo tvůj muž za tebou přijde, nebo jak poznáš tu ženu, u který prostě už v sobě bubláš, už to neseš a řekneš si, tak teď je možná ten moment, už jsme se posunuli, mám s ní skvělou komunikaci, tak jdu do toho, zkusím to prostě. Tak jak by ten chlap měl co nejjemněji se otevřít, když už to má tu potřebu se tak jako otevřít. Jak by k tomu měl přistupovat u ženy, s kterou prostě už má tři roky třeba vztah a najednou si uvědomil, že vlastně já mám tady se sebou táhnu nějaký břímě, o který jsem se nemluvil, je mi nepříjemný a chtěl bych to jako už rozbalit. Ať je v tom jasno. A aby mu tam ona nedala tu zeď, nebyla ta kritika, nebyl ten jako odsouzení, aby se ten muž cítil vlastně, že jako to může. No, to je hezky, co říkáš, ale to je ta transparentnost, jo. Takže jestli muž se cítí, že nemůže, tak to není jako v dobrém vztahu a nebude moc nikdy. A na druhou stranu, když už se ten muž té ženě otevře, tak si myslím, že každá žena, která miluje toho muže a opravdu ho miluje, tak bude vděčná za to, co jí říká, protože najednou bude vědět. A je to o tom vědění, že vlastně, hele, to vlastně není něco, co já dělám špatně, něco, co říkám já špatně, nebo jo, že to není mezi náma, ale táhne si to třeba z dětství, táhne si to s výchovou, nebo ze školy, nebo z předešlých vztahů, který ještě nemá vyřešený. A teď tady přede mnou stojí a chce mi to říct. A je tam vlastně, já vždycky říkám úplně jako nahý. Tam prostě seš a řekneš to. A myslím si, že každý, a můžu mluvit za sebe jako ženu, můžu mluvit za nás jako ženy, ale myslím si, že je to nejlepší, co se může stát, ten moment té pravdy, že ten člověk se ti otevře a řekne, takhle to mám a třeba potřebuju pomoc, nebo chci, abys to věděla. A tam nemusí ta žena nic říkat, nemusí říkat, jo, já jsem to věděla, nebo ježiš, a doptávat se, ne. Jenom prostě mlčet, naslouchat a být tam tou oporou pro toho svého muže, protože je to jeho věc a my nemůžeme vlastně řešit problémy nebo traumata nebo cokoliv z minulosti vlastně pro toho druhého, ale my vlastně můžeme dát tu důvěru, já ti věřím, že ty si to vyřešíš, jak ti můžu pomoct. A tam vlastně odpadá úplně takový ty věty na nic, jako už jsem říkala, já jsem ti to říkala, ježišmarja, co, anebo doptávat se, která to byla, nebo kdy to bylo. Ono je to úplně jedno. Zase jsme v tom příběhu a v tom egu. Ono opravdu jenom stačí tam prostě dát tu důvěru, poděkovat za to, že ten muž tam před ní stojí zranitelný a jen se zeptat, jak ti mohu pomoct, nebo je něco, co pro tebe můžu udělat. A mně přijde, že jako v dnešní společnosti my se bojíme doteku. A nevím, jestli ty to tak vnímáš, ale prostě jenom třeba jako samozřejmě nebudeme chodit po tramvaji a dotýkat se tam lidí, jo, ale jo, když tam máš nějaký ten vztah nebo přátelství, nebo my rodiče k dětem, nebo prostě mezi sebou kolegové, jako proč ne, jo, prostě obejmout, chceš obejmout, zeptat se, chceš obejmout. Ale jak jsi tam teď říkala to, že vlastně když ta žena, když muž k ní přijde, teď vlastně on by tam měl mít tu transparentnost, takže vůbec by tam neměl mít tu pochybu, jo, dozraje do toho a neměl by tam mít tu pochybu, aby jasně ho ta žena přijme nebo ne. A z té ženy, jsi tam řekla krásnou věc, no přece když ho miluje, tak to pochopí. A to je pro mě jako wow, protože jako je to nový. A je to moc hezký, jak jsi to říkala. To se mi jako hodně líbilo. A jak jsi bavila o těch dotekách, tak mně se stalo teď poslední 2 měsíce. Já jsem třeba do té práce jako nechtěl chodit a fakt měl jsem to období, kdy jsem prostě jako neměl tu energii chodit do práce, protože jsem si řešil vlastní problémy. No a to je krásně na tobě vidět, všichni to vidějí. No a jak se to změnilo, tak já prostě chodím teď každý den do práce a máme tam v kanclu asi 4,
5 lidí a já ke každému jdu, s klukama si dám jako hi-fi, nebo prostě si podáme ruce a tohleto a holky obejmu a dám mi pusu na každý tvář. A teď jako úplně ty lidi jako už to čekají, když si tam ráno přijdu, už to prostě čekají a je to hrozně krásný pocit. A když odcházím, tak dělám to samý, mimochodem. Jo, s každým se pozdravím, uvidíme se zítra. A nebo uvidíme se, mějte hezký víkend. Co děláte o víkendu? Jo, prostě a vidíš, jak ty lidi na tebe reagují. Ty vlastně tu zpětnou vazbu, to, že ty ukážeš ten dotyk, ty ukážeš to, že vlastně jsou to lidi, ukážeš sebe sama, jak to vnímáš a chceš a cítíš v ten moment, tak vlastně tam není už co, protože ty lidi, ať chceš nebo ne, ti to opětujou. A jako věřím, že nějaký třeba nemají rádi doteky nebo tohle, mají to jinak, ale ty tam jdeš fakt jako s tím dobrým úmyslem, s tím otevřeným srdcem a prostě je to z tebe. A je to tak nádherný pocit. Já jsem úplně z toho nadšen, jak to krásně funguje. No, ale to je to, jak ty už říkáš, že ty tam jdeš jinak, jo? Takže zase vlastně se tady budeme opakovat, ale proč ne pro posluchače? Naše emoční stavy jsou nakažlivý. To znamená, když ty jsi pozitivní, ale přijdeš do, nevím, dejme tomu, na meeting, kde máš 20 negativních lidí, za chvíli ty začneš, i když ty tam přijdeš úplně ve skvělém vibu a úplně nadšený, dobře ses vyspal, začne to na té padat. A ty to nevíš, co se děje, ale cítíš to. Jo, a jak se tím mění fyziologie těla, takže prostě ty ramena jdou dolů, zvětšuješ tu hlavu a úplně cítíš ten tlak, ale nevíš proč, protože jsi přišel úplně v pohodě. A tak je to i naopak, jo, že když prostě si procházíš těžším obdobím temna, Tápí se. tak vlastně ty vnitřně máš tu temnotu a ty lidi to z tebe cítí, i když bys si hrál nevím na co a říkal co a co bys chtěl a aby prostě to lahodilo uchu, tak stejně to ty lidi cítí, že my dřív cítíme, než jako logicky pak tomu dáme význam, co se vlastně děje. Takže ještě o to víc, vlastně když jsi v tom kolektivu, tak oni přesně na tobě vidí a oplacejí stejnou měrou, protože oni se nebudou chtět, jo, vždycky lidi říkají, já mám kolem sebe strašně prostě jako nasraný lidi. Jo, ne, to nejsou ty lidi, protože ty jsi nasraný, neustále prostě nepříjemnej, tak kolem potkáváš tyhle ty lidi, protože zase, když ty tohleto řešíš a jsi nepříjemnej na lidi a prostě máš to vnitřní nasrání, tak pardon, žádný pozitivní člověk kolem tebe nebude chtět být, protože prostě proč by si to ten pozitivní člověk dělal? Okamžitě už to slyšíš slova, který používáš, to, jak se tváříš, to, jakou máš řeč těla. Takže je to strašně zajímavé, že my vždycky říkáme, že to jsou zase lidi, kterými vlastně potkáváme, ale to nejsou lidi, to jsme my. A to je ten okruh, kterým my se pohybujeme, že my takový jsme. A jakmile se začneš hojit vnitřně a to poznáš, jak přesně ty jsi říkal, když si ty svoje věci vyřešíš a tu veškerou energii ty dáš do sebe a ne na ostatní, co mají na sobě, jak se tváří, co říkají a tak dále, ale tu energii vezmeš a dáš ji k sobě na to své hojení, tak ty lidi jsou flexibilní, jsou příjemní a mají takovou tu adaptabilitu, že vlastně oni vědí, jak jako navigovat, jak z toho prostě vyplavat ven. A to je právě to, že ty víš, hele, já jsem sám za sebe, já jsem v té přirozenosti, já jsem autentický, je mi dobře a proč bych nedával to, co mi je dobře, jakoby ven. A pak ty lidi se s tebou cítí dobře. A to jsou lidi, kteří jsou populární, kteří mají spokojený život, protože to je vlastně ta přizpůsobivost. Jo, když si vezmeš, když máš strom a taky když fouká vítr, tak se ty větve prostě v tom větru, jo, hýbají. A není to to, že teď si vem, kdyby ty větve se nehýbaly, co by se stalo? Tak by, že ho opadaly. A to je strašně důležitý, aby si lidi uvědomovali, že to jsme my sami. Jo, jestli to jsou muži, jestli to jsou ženy, to je, jak my působíme. A já nevím jak ty, ale třeba mě se začalo otvírat spoustu věcí, třeba z dětství, když jsem byla maminkou, jo, a
já jsem to prostě nechápala, takže ti říkáš, kdy je ten moment, že vstupuješ do vztahu transparentně. Ty si myslíš, že vstupuješ transparentně do vztahu, ty si myslíš, že takový jsi, protože ty ještě nevíš, že tam něco je schovaného. Protože podvědomí nám vždycky dá to, co my jsme silní si zvládnout. Ono ti nikdy nehodí něco, nebo si nevyspomeneš něco, kde bys ty byl slabý si to vyřešit. A takže já věřím, nebo to je aspoň moje přesvědčení, zase mluvím za sebe, že i když ty vztahy, prostě ty lidi do toho vztahu jdou a mají se rádi, tak oni si myslí, že jdou transparentně, oni si myslí, že jdou s tou láskou, ale pak v průběhu jeden druhýmu vlastně zrcadlíme ty naše bolístky, no a pak když přijdou děti, tak se ti začnou otvírat prostě, protože to vidíš v těch dětech, to se vlastně přenáší. A buď to ustojíš sám za sebe, že vlastně se koukneš do toho nitra a jdeš do té sebereflexe, jdeš do toho, co mi je, nebo si můžeš i požádat o pomoc. No a nebo si myslíš, že je to ten druhý, kvůli tomu druhému se cítím špatně, děti mě zlobí, tak mi je tak a tak. No a skáčeš od vztahu do vztahu a vlastně se nehojíš a tím pádem ty vztahy máš pořád stejný. Ale to je na každém z nás, každý nese tu zodpovědnost sám za sebe. Je to na každém z nás, jestli jako s tím hodlá něco dělat nebo ne. Každý si ty překážky může nechat, jo. Ale když právě si začneš říkat, se mnou se něco děje, jo, já ti třeba řeknu můj příklad, že já jsem třeba měla jakoby hodně jako vnitřní hněv až agresi, jo, a mě prostě vytočilo úplně všechno. Mě vytočilo, když jsem viděla hračku na zemi, když prostě pípla myčka, hned ji někdo nešel vypnout. A byly to úplně takový jako spouštěčový návaly hněvu, že já jsem vůbec nebyla sama za sebe. Já sama sebe jsem se bála. Ale já jsem nikdy tohle neměla, dokud jsem já neměla svoje první dítě. Já jsem nikdy takovýhle problémy s hněvem, vnitřní agresí neměla, dokud jsem se nestala mámou. A pak mě vlastně, já sama sebe nepoznávala, já se sama sebe bála, ale vlastně i ten můj muž mě nepoznával, natož to moje dítě. Jo, a to prostě děláš věci, které ani nechceš dělat a to dítě tam stojí a vidí to. Protože ty nevíš, co s tím. A to jsou přesně ty věci, které nám se dějou a tomu se právě říká ten osobní rozvoj, ten růst, protože náš smysl je si na to přijít, si to prostě vyléčit, si se prostě zahojit. Jo, a říct si, jo, to je kvůli tomuhle. A čím víc se napojíš sám na sebe, tím víc k tobě třeba to podvědomí promlouvá. A čím víc ty se začneš hojit, tím se ti začne měnit ta bublina lidí, s kterýma se stýkáš. A najednou vy mluvíte stejnou řečí, najednou ty lidi tě mají rádi, oni tě podpoří, oni tě chápou. A co mně se ještě jako děje, že oni mají velmi podobné příběhy. Pro mě, jak jsi říkali, my jsme geniální jako lidi. Tohle je geniální, jak ten život sám o sobě. A ti přijde, vlastně vždycky si přitáhneš to, co je tvoje. Že ten život se děje pro tebe. A buď tomu rozumíš, anebo to ignoruješ. Jo? A já už jsem třeba ve svém věku a ve svém růstu tak, že když mě někdo nechápe, tak to není můj člověk. Když mě někdo nepodpoří, tak to nejsou lidi kolem kterých já chci být, kterým chci já dávat svoji energii, svoji lásku, protože já vím, kdo jsem, vím, jaká jsem žena, vím, jak mám věci prostě nastavené, hodnoty, moje přesvědčení, to, kdo já jsem. Ano, nejsem perfektní, samozřejmě, že ne, nejsme roboti. Táhneš si věci z dětství, táhneš si věci, které se naučil a teď ti třeba neprospívají. Ale moc dobře vím, s kým je dobře, že to cítíš a s kým ne. A tam, kde prostě to dře, tam, kde prostě mi je jakoby špatně a myslím jako fyzicky špatně, že tě bolí hlava, že já nevím, žaludku, prostě máš tíhu a tak dále, tak já vím, že jsem prostě s blbejma lidma v blbým prostředí a není to pro mě. A je to v pohodě prostě říct, pardon, už nepřijdu, nebo pardon, nejdu. Jo, na světě kolik už teď? 8 miliard lidí?
Jo, takže jestli prostě propustíš 1, 2, fajn, protože dalších jako 2, 3 si můžeš do té své bubliny doplnit. Já nevím, jak ty, ale jako já radši budu mít méně přátel a opravdových a kvalitní vztah a děti a rodinu a budu tu svoji energii dávat do toho, než mít hodně známých, ale pak, když třeba potřebuješ pomoc nebo něco, tak nemáš komu zavolat. Ale ne všichni to mají stejně jako já, ale čím já vlastně jsem starší, tím víc já si uvědomuju, jak důležitý je si vybírat ty lidi, s kterýma chceš trávit čas a komu chceš dávat prostě věci z tebe, protože my sdílíme každým dotekem, každou návštěvou, každým, nevím, já jsem dobrá hostitelka, že? Ano. Tak už i ten čas a ta energie prostě připravovat s láskou, pohoštění, uvařit něco, jo, dát si prostě třeba dobrý víno nebo si prostě sednout u dobrýho kafe, to já už si vybírám, s kým tohle chci dělat. Protože já jsem ráda sama. Já nevím, jak to máš ty, ale já jsem ráda sama. Já si vystačím, takže... Já to mám poslední dobou taky to samý, ale mě tam napadaly jakoby hodně jako umět říct to ne, jako nemít tam ten provinilej pocit z toho, že si někoho zklamala, jo, že se s tím nebavíš, ale prostě otočit tu šipku směrem jakoby ven dovnitř a jako vnímat to přesně, jaký signál ti to tělo dává, jako je to dobrý člověk, ne, není to náhodou na můj úkor, nestrácím tady zbytečně čas, protože ten čas je komodita, která u nás nikdy nenahradí nikdo a podle toho si vybírat. A jak říkáš, jako je lepší mít dobrých přátel, než mít známý, tak já jsem si hned představil takový to, že kdyby si vlastně měla těch dobrých jako známých hodně, tak ty to vlastně nestíháš je všechny obejít. I tak, jo. Prostě jenom si vem, jak my to máme třeba, takže my když se vidíme, tak prostě je tam, jako já si nedokážu představit, kdybych vzdal ještě prostě další 3 Lucky, tak jako já bych byl rozlítaný, bych to fakt jako nestíhal. Jo, to už by jako to nešlo. No a ještě se teď vrátím k tomu, k té transparentnosti, jakoby, že jdeme do toho vztahu tady s tím, tak já jsem pod tou transparentností, jako já jsem si zreflektoval to, co by bylo nepříjemné, za co jsem se já vlastně styděl a v tom vztahu jsem byl, takže já jsem si něco do toho vztahu přišel, jakoby přines a nebyl jsem o tom schopný, protože jsem se za to styděl, o tom mluvit. A proto ten jakoby další vztah, když je tam ta transparentnost, tak já to rád jako okamžitě ze sebe dostanu, protože já tam jako nechci, aby to ze mě jako pak postupem času odcházelo, kdy ten partner už si myslí, že už jako si tě našel a už tě někde jakoby má poznanýho. Takže to jsem myslel tou transparentností. No jo, ale zase, když si to vezmeš, kdybys šel ještě před tímhle, tím, že se třeba za něco styděl, nebo si snesl to břímě, ty jsi to neměl vyřešený. Ano, přesně tak. U toho. Takže ty bys udělal všechno pro to, abys to nemusel sdílet, abys to nemusel říct. Jo. A tam je to, kde pak přijde ta linie, tam, kde to fakt odstřihneš a najednou já to chci říct, protože já jsem silný na to se už za to nestydět, protože to mám vyřešený. Kdybys to vyřešený neměl, tak nejsi silný na to sdílet. Tak to, jo, a tam je zase, jak my lžeme, jak my rádi lžeme sami sobě, protože si myslíme, že to okolí, jako tomu okolí na tom záleží. Nezáleží. Možná mamce nebo nějakému blízkému člověku. Nezáleží, ale my si myslíme, já když to řeknu, že to tak je, tak dobrý. No ale vlastně koho podvádíš? Sám sebe, že jo? Protože ten člověk řekne, no tak to tak má. A pak okamžitě vypouští, protože má svoje věci a svoje problémy a svoji rodinu a všechno ostatní. Jo? My, i když si myslíme, že hodně jako lidi nás řeší, tak nás neřeší. Jo? To my si myslíme, že nás řeší. A vlastně celou tu dobu my bojujeme pouze sami se sebou. Ne s tím člověkem, ne s tím, že to mám říct, nemám to říct, ne, tak mu to neřeknu, dám tam ty bílé lži, udělám tohle, protože já se za to s tím, je to OK. Ale jedinýho, koho to trápí, jedinýho, koho vlastně, kdo si tím ubližuje, jsme my sami. A jakmile...
Jo, ten moment vlastně, kdy si přestaneš za to stydět, co jsi provedla, tak je to ten moment, kdy jsi sama sobě odpustila nebo se s tím srovnala. Přesně tak, když si to přijmu. Jo, když to není všechno sluníčkářský, když to není všechno, jo, je to super, já půjdu přes sebe vlastně dělat, že je to OK, nebo to budu potlačovat, že se mě to vůbec netýká, ať je to cokoliv, protože se mě to sakra týká. A jestliže děláš něco, jestliže děláme něco, za co se stydíme, jestliže my se snažíme vypadat líp, než jsme, tak je to sakra problém. To znamená zase jít dovnitř, proč to dělám, co z toho mám, jo, jaký je ten benefit. Proč chci vypadat líp, než vlastně jaký jsem. Třeba ženy to hodně dělají, vždycky ty první rande, když jdeš na jídlo a teď každá žena si dá salát, že? A po půl roce si dá toho burgera z mekáče, anebo prostě... Tak chlap v obleku a 3 měsíce poté v teplákách u Netflixu. Je to stejný, jo, anebo prostě budu se holit a budu mít super prádlo a pak ji tam vidíš v těch vytáhných legínách. Tak buď taková si, že si vážíš sama sebe a to prádlo nosíš pořád takové, a nejenom, když má přijít ten muž a staráš se, že se depiluješ, myješ si vlasy, chodíš na kosmetiku, děláš si nechty, a nejenom, když je tam ten muž. Jo, a zase tam prostě máš ten konflikt, jakože děláš to pro ně, nebo to děláš pro sebe, a muž je to stejný, jo. Já chodím do fitka, jo, a budu s tebou jezdit na výlety a tohle a tamto, a je to gaučák. No tak jak dlouho půjdeš sám jako přes sebe? To je neudržitelná věc. Jo, ono nejde o to zbalit toho jednoho nebo druhýho, ale udržet si ho. Protože přesně, když jdeš proti sobě, tak jakoby utíkáš, říkáš, už odejde. Teď zavřeš ty dveře a ty ženy jedou prostě tu čokoládu. Nelze. Jo, tak si dej tu čokoládu. A ukaž mu, že prostě máš ráda jídlo, dej si ten burger, dej si k tomu pivo, nebo prostě běž ven, je to úplně v pořádku a než si hrát na něco, co nejsi, a pak za půl roku bum. Prostě, ježiš, to není ta žena. Já to slyším tu volnost, jo? Že prostě proč ne, prostě proč to neukázat, prostě proč v tom nenajít tu svou volnost a naopak jako a v tom protikladu, to, že ty děláš něco, co jako normálně neděláš, tak cítím hrozně, že jako člověk naráží, prostě jde proti sobě, naráží a cítím to takový ten fakt jako až jako faleš. No a je to přesně o tom. Je to ono, přetvářka faleš, krásně jsi to řekl, dala jsi tomu krásnou nálepku a to je ono, jo, já třeba znám paní, není to jako blízký, ale od mé kamarádka, a představ si, ona je s manželem 7 let a 7 let ona stává o hodinu dřív, aby si dala make-up, a pak chodí o hodinu díl spát, když on už pak jako tvrdě spí, aby si to zase smila, a on za 7 let ji neviděl bez make-upu. Jako to nechápeš, jo, zase každý podle sebe, ať si to dělá, jak chce, ale takový nároky ona na sebe klade. A když už to dělá teď, co bude dělat, až prostě bude starší a starší a starší, a pak tam máme jako problém s tou naší identitou, že prostě stárneme, že prostě gravitace funguje, že jsou děti, tělo se ti změní, jo, a to je zase jako z ženského hlediska, no a co? Jo, zatím je o tom mít se rád, takový, jaký si, a být prostě přirozený, jestliže nejsi schopná jako žena být bez make-upu před mužem, tak ty máš velký problém, ne ten muž. Víš, co myslím, jako úplně tyhle ty věci já nechápu, no. A to takový to přijmutí vlastně sebe sama takový, jakým jsem, tak ono vlastně to krásně jakoby přelíná i do toho života jako takovýho, když si to vezmeš. Protože já, když jsem si procházel těžkým obdobím, když jsi to tam pojmenovala, nějak jsi to tam pojmenovala na začátku. Temnotou, temné časy, ano. Tak vlastně já jsem s tím jako bojoval, hrozně jsem byl jako to nešťastný, jak jsem si vůbec já k sobě mohl, jako, nebo jak jsem se do toho vůbec dostal, co se mnou děje. I když jako se snažím to změnit, tak to prostě nešlo. A vlastně tam došlo k tomu uvědomění, že já jsem vlastně jako bojoval s něčím, jako sám ze sebou, který místo, abych se přijal, jo, takový, jaký jsem,
a místo, aby přijal i vlastně ten život jako takový, že ten život se opravdu děje jako pro nás, ne nám, jo, a mít tam tu trpělivost, mít tam tu pokoru a prostě jenom v tom bejt a reflektovat si ty věci. A postupem času, protože tam není ten tlak, k tobě ty reflexe jako choděj a ty máš ten prostor si to uzavřít. A najednou prostě, když to takhle, jako, ono to není zase, jak u koho, u mě to nebyl zase tak lehký proces, trvalo to jako dlouho, ale tak to mělo být. Já jsem dneska pochopil, že přesně tak to mělo být. Mohly se tam nějaké věci, zase na tebe, že jo, mohly se tam nějaké věci urychlit, ale prostě každý jsme jiný, jo, a každý to má jinak, u mě to bylo trošku delší, takže, ale tím, že jsem si tam dal ten klid, že jsem netlačil, tak najednou a reflektoval jsem, tak najednou se prostě všechno úplně otočilo. A ta rychlost v tom, jak se to otočilo, to bylo úplně úžasný. Jo, a najednou máš tu energii, ty věci dělat. A ta energie, to jsem se k tomu taky chtěl vrátit, ta energie je něco, jako když jsi zamilovaná, tak najednou tu energii máš taky pro toho druhýho. A ta samá energie je ta, o které teď mluvím, která z tebe září, je to vidět. Jako u toho zamilování. Taky lidi říkají, ty záříš, co se děje, jo. Takže i když tam ten partner není, tak takovou energii máš, takovou tu v té óře, prostě lidi to vidí, prostě přitahuješ ty lidi k sobě, jo. Prostě máš tam něco. Tak já bych chtěla připomenout posluchačům, že dnešní téma je autentičnost, tedy naše přirozenost a boje s tím. A tam, co vlastně ty říkáš, Davide, je strašně hezká věc. Ty říkal, já jsem s tím bojoval a trvalo mi to dlouho. A ty si právě bojoval s tou autentičností. To, co David je uvnitř, tak jak věci vnímá, slyší, vidí, jak to má, jeho hodnoty, jaké je vnitřně, versus očekávání, jak by měl být, a výchova. A to jsou 3 věci. Co my si myslíme, že od nás druzí očekávají, výchova, co nám bylo předáno, a to je to, jak my fungujeme, to je ten naučený, vlastně všechno máme naučený, a pak ten vnitřek náš. A samozřejmě každý jsme jiný a každému déle to trvá, ale vlastně s čím ty bojuješ, je, že bojuješ s tou autentičností. Ty bojuješ sám se sebou, jakýmikoliv látkami, věcmi, lidi se vlastně dostávají i do úzkosti, do depresí, do úplného vyčerpání, vyhoření, protože vlastně jdou proti sobě. To tělo ti řekne a ty sám se sebou bojuješ. Ty nebojuješ s okolím, ty nebojuješ s partnery, ty bojuješ sám se sebou, s tím přesvědčením, jak by se směl chovat, versus tak, jak ty to vnitřně cítíš. A zase je to pouze na nás, kdy my složíme ty zbraně, kdy my si řekneme, jsem taková, jsem takový, s dobrýma stránkama, s temnýma stránkama je to OK. Něco mě dávají i temné stránky, protože ve všem je to učení, ta moudrost. A chci žít jenom v těch temných stránkách, nebo chci pro sebe víc. A tam, když dojde k tomu, jak se to řekne česky, jako že to přijmeš, že se poddáš, surrender. Surrender. Do toho pocitu. Podlehnutí vlastně, uvědomění si, takový jsem, taková jsem, ale chci být lepší. Tak tam je přesně ten moment, kdy jsi sám za sebe, kdy jsi autentický, protože ty víš, co chceš a co nechceš. Nebo bychom to měli vědět. Nikde vlastně není napsaný, jak bychom měli žít. My to cítíme. Sny, které máme, jsou naše sny. Když se nám zdají, tak jsme schopni si je splnit. Ale když vlastně celý den ležíš na gauči a jenom bojuješ, ale vlastně ty fyzicky sedíš, ale vnitřně bojuješ, tak vlastně ten den krájíš. A krájíš a najednou už to není den, už je to měsíc, už je to rok. A takhle vlastně jenom odkrájíš celý život, protože bojuješ.
Já si ještě pamatuju, že já jsem se tam vlastně snažil jakoby nějakým způsobem zabavit, hledat to všechno zvenku, jo, a to bylo takový rozhodnutí, třeba tak teď půjdu nějaký kursy udělat, teď tamhle to a to mě všechno změní, jo, opět jsem tam hledal takový ty věci navenek, co jsem si myslel, že mě jako změní ten vnitřek, a ono vlastně ne, naopak ti to dělá větší chaos, prostě tam v ten moment nejdůležitější pro mě bylo se prostě zastavit, přijmout se takový, jaký jsem, ze vším, s pokorou k tomu životu a prostě v tom chvilku bejt a tam teprve se začít jako odnaučovat nějaký věci a naučovat se ty nový. Jo, že to nebylo předtím, ale to byl v ten moment, kdy já jsem se zastavil, přijmul jsem to, pochopil jsem to a prostě pak já můžu něco navenek jako dál se posouvat někam. Ty jsi říkal, že jsi čekal, že ty kurzy jako ti změní ten vnitřek, tak kdo ti vlastně změnil ten vnitřek? Já sám, jasně, jako já sám jsem se to zmínil. A to je to, že my chodíme s těma klecma na hlavách, hledáme klíče od té klece a máme je v ruce, ve vlastních rukou, jo. Takže to je úplně prostě krásný poznání v tom, ono, jako taky to je přesně to, že my jsme naučení tím systémem nějaký věci chápat, hodnotit, soudit, všechny tadyhle ty věci. Nějakým způsobem jsme to naučení, že to funguje takhle, jak to má být. A už to fungovalo, jo, to ti říkají rodiče, aby to fungovalo, to vždycky bylo. A vlastně ano, bylo, ale jak efektivní to pro tebe je, jak to s tebou souzní, jak ty v tom jako osoba můžeš být autentická. Jak ti to na tebe působí? Seš tom volná? Máš tam tu hravost, pokud to je něco, co by chybí, nebo v životě jako máš ráda. To jsou věci prostě, které jako pak pro ten systém, který nám daný, nejsou vhodný. A není právě proto ani s nimi jakoby bojovat. Prostě nechat to, uvědomit si to, OK, já jsem ale jiný. Každý jsme mimochodem jiný. Takže pokud ten systém nám neumožňuje projevit tu naši autentičnost, tak ji v sobě musíme objevit, ale jinak. A to je krásná cesta. To je nádherná cesta. No ono vlastně jako každý dospělý má, že jo. Akorát my si ji blokujeme sami, protože přesně to jsou ty přesvědčení, co si o mě lidi myslí, já to nemůžu říct, protože prostě jsem naučený tak a tak, teď se to nehodí, ale když si vezmeš, že já nevím, kolik statisticky teďka to je, ale kolik 84 let se dožíváme? Jo, možná víc, nevím, ale jo, když si to tak vezmeš, tak vlastně sakra máš 84 let na to si to tady užít. To jsi řekla hezky, užít, mimochodem. Užít, ano, užít, přesně. A jak ty si to užiješ, ty víš, jak si máš ten život užít a nebudu se tady strachovat 20 let, že prostě co si o mě kdo myslí, co bych měla, co bych neměla, jestli tady budu prostě 84 let jíst salát a nikdy si nedám ten burger, nebo nikdy neochutnám čokoládu, nebo si nikdy nedám prostě panáka, jo, rovnováha. Prostě mi tam tu harmonii, ale užívat si ten život a prostě žít. A tam právě ti přijde ta energie, protože ty cítíš, když žiješ. Ty cítíš, když máš tu energii, když tě život baví, když je prostě hezky, když potkáváš lidi, který ti sednou, když se ti děje v životě to, co si přeješ, že ty příležitosti ti přijdou, že máš finanční svobodu, že máš zdraví, jo, tohle. Já nevěřím na náhody, takže to je moje přesvědčení, že já nevěřím na náhody a věřím, že my si ten život tvoříme a tvoříme si ho skrz sebe. A když vlastně tu energii dáváš do sebe a máš dobré srdce, máš dobré úmysly a jsi prostě dobrým člověkem, to ale neznamená, že nemáš ty temné stránky, že nemáš prostě nálady, že nevybouchneš a tak dále a tak dále. To neříkám, prostě každý jsme nějaký, ale ty cítíš, my každý cítíme, když opravdu žijeme. A
A jakmile ti vchodí signály, že jsi často nemocný, nebo že jsi unavený, nebo že se cítíš vyčerpaný, nebo že prostě tě něco nebaví, nebo že nedokážeš zastavit hlavu, tak to už jsou signály. Buď to začít řešit sám pomocí sebereflexe, ale spoustu lidí, který já kolem sebe mám, třeba tu sebereflexi vůbec neumí, anebo požádá o pomoc, anebo se svěřit, protože ono nejhorší je to prostě dusit v sobě. Právě, jo, tam dát tu přetvářku, dát tam tu faleš v tom, já jsem OK, je mi dobře, nic se neděje, nemám problémy. A mně se líbilo, jak jsi tam říkala, že vlastně i když ten člověk jako dospěl k tomu, že se uvnitř zpevnil, našel tu sebelásku a září to z něj ven, a tak jsi tam zmiňovala, že vlastně to není pořád konstantní, ta změna se furt děje, budou se nám dít ty špatné věci. A k tomu jsem chtěl říct to, že ano, budou, pokud tam není něco seriózního a nemluvíme se o smrti a zdraví jako vyloženě takhle, něco, co my nemůžeme ani ovlivnit třeba do určitý míry, zranění a tak, pokud ten sport milujeme, ale jde o ten přístup, to, jak my se na ty problémy možný koukáme. A já se teď na ně koukám jako dar. Že to je prostě dar, že mě to má něco naučit. A ono to je tak jednoduchý, že to lidi odmítají, že to je pravda. Je to tak? Ano, máš 100% pravdu na tomhle, protože ono je to opravdu jednoduchý a až tak jednoduchý, že lidi nechápou a hledají pořád něco víc. Další důkazy. Jak poznám, jak by to mělo být, jak by to nemělo být. Ale ono to opravdu je jednoduchý. Až mě to překvapilo, jak to... A ono v té jednoduchosti je opravdu ta krása. Jo? A nechceme si to jako nemít to pořád jednoduchý. A vlastně ta jednoduchost je ta cesta, protože vlastně míň někdy znamená víc. A je to tak? Takže opravdu tohle mi jakoby hodně ulehčilo, zjednodušilo, prostě dalo mi tu volnost, když já jsem si uvědomil, že vlastně ty věci, ty problémy, ty možný zmatky v tom životě, protože my můžeme uvnitř být pevný, ale ten život se děje i jako mimo nás a my to musíme vnímat a nějakým způsobem na to reagujeme. Chodíme do práce, máme rodiny, máme děti, máme zaměstnání, máme koníčky, všechno. Tohleto je ten život navenek. A uvnitř my do toho jdeme s nějakým nastavením. A pokud se tam něco děje, co může způsobit ten problém, může způsobit i tu hádku, může způsobit cokoliv, jsme lidi, máme chyby, tak ale nejdi tam do toho s tím, jako to se zase děje mně a proč se mi to vrací, já jsem už se cítil dobře a najednou jsem do toho zase spadnul a život a je na prd a všechno tohle. Místo toho to přijmout a říct si děkuji, co se z toho může naučit. Jak jsem se do téhle situace dostal, co se z toho mám naučit a jak to příště udělám jinak, abych v té situaci nebyl. A jakmile to uvědomění a učení proběhne, tak už se ti to nevrací. Přijde něco jiného a to je růst, to je naše základní potřeba. A já jsem se tě ještě chtěla zeptat ještě k tomu boji. Byl by si schopný shrnout třeba 3 věci, kdy cítíš, že pořád bojuješ versus, když to porovnáš, když vlastně to přijmeš, když tam máš vlastně to, že se poddáš. V každodenní komunikaci, která mi je nepříjemná, jsou to takový ty nedůležité věci, ale jsou to urgentní věci, které občas nepočkají, kdy se zastavím a kouknu na sebe, že prostě lítám a že se mi změní mluva navenek. Že nejsem to vlastně já. Jo, nejsem to jako já jednám z toho stresu, z té rychlosti. A vlastně to zastavení se, že si to zreflektuju, říkám, tak já jsem se tady do té situace dostal, protože já jsem si tu situaci nechal dojít až tak, že já v tom nejsem já, jen není mi v tom dobře a jsem rozlítaný. Další věc, to může být i vlastně v tom vztahu s tou, takhle, já jsem měl vztah k alkoholu docela jako dobrý, bych řekl.
myslím dobré, jako, že jsem to až jako jel na dno občas, tu lahev, a někdy byly třeba 2 a někdy třeba víc. A já jsem si tím léčil svoje jakoby rány. Já jsem do tohleto unikal, protože tam byla pro mě ta realita úplně jiná. A když nad tím vlastně přemýšlím, tak já jsem se to alkoholu pak jako bál, protože jak já jako fitnessák a jen co všechno biohacker můžu sobě sám dopustit, abych prostě pil takhle a druhý den se cítil a ubíjel se za to. No, protože jsem si tam léčil problémy a chodil jsem a unikal a měl jsem to jako jedinou vlastně možnost, protože vztah mi nefungoval, práce mě štvala, blbě mi bylo druhý den, takže já jsem ani tu energii neměl. To, že jsem si šel na půlečky do fitka zacvičit, tak jako to mi má jako zachránit. Nefungovalo ani už tohle. Takže já jsem vlastně sám sebe trýznil. Jo? A nebyla cesta ven, nebylo to kolo ven. Já jsem alkoholik nebyl, ale konzumoval jsem tak, až mi to bylo nepříjemný sám sobě. A co se stalo? I v porovnání s ostatníma, já jsem vlastně si uvědomil, že oni pijou mnohem víc a neřešej to. A já jsem to prostě řešil. Bylo mi to nepříjemný. A bojoval jsem s tím a všechno. Takže já jsem si, jak jsem si srovnával ty věci všude kolem, tu skládačka najednou začala zapadat a já mám úplně jiný stav k alkoholu. Já nemám potřebu unikat, já si dodám příležitosti, neříkám, že si pivko jako rád nedám, já už to neřeším, prostě dám si ho, když mám něj chuť, ale neženu to. Vím, kdy tam mám tu stopku, vím, kdy si to můžu dovolit, nechodím naopak jako o tom, co konzumuju, ještě dál někam pokračovat, protože vím prostě, jako já ani tu potřebu tam nemám. To je zajímavé, že to prostě všechno tohleto smyslo. Ale to, že si dám se známýma, v kterými je dobře, s těma dobrýma lidma, kteří se prostě kolem mě, že si tu skleničku jako chceš ty, tak si vím, že jsme jeli do těch Alp a taky jako jsme to neřešili, najednou to vyplynulo z toho a bylo nám v tom všem dobře. Ale taky jsme šli spát. Jo, taky jsme šli spát, nepokračovali. Ano, jasně. Ale víš, že tam najednou je prostě úplně jiná energie v tom, že ty jak to máš srovnaný, ty nemáš potřebu unikat někam. Jo, nehojíš si s tím nic, protože jsi jako zahojená. Takže tam ten rozdíl taky byl. A druhá věc je v tom, že přesně já na ten život jako nereaguju. Já si tím životem nechám vést. Mám v tom tu důvěru, že on ví ten život, proč já jsem tady, co pro mě má v rukávu a já jsem k tomu otevřený. Já si nebojuju. Já vlastně jsem byl i jedno období, že já jsem se prostě tím lidem vyhýbal. Když jsem si říkal, tak já nejsem ten fitnessák, já mám tady nějaký problém, vyhýbal jsem se těm lidem, byl jsem nepříjemný na ty známí, ty sama víš, že? Nebyl jsem zrovna nejlepší jako osoba. Nejlepší kamarád. No, nejlepší kamarád, jako v tom období asi ne. A bylo mi to hrozně vlastně i nepříjemné. Já jsem jako odporoval, jsem se naopak jako zasek a šel jsem proti a dusnul jsem se a ty tam mělo i to ego a nevím co všechno. A jako naučit se říct si o tu pomoc a teď jde o to, a tam máš jako člověka, který opravdu s tebou myslí dobře a nedává ti jenom ty rady. Takže vlastně já mám teďkom pokoru k tomu životu, že já jsem v dobrých rukou. Já to vím, že jsem v dobrých rukou. A ty věci, když ten přístup takhle je, tak vlastně najednou ty objevuješ ty věci, že oni k tobě chodějí. Ty potkáváš nový lidi. Najednou máš víc příležitostí. Ale to je to, že máš tu důvěru v ten život. To prostě si necháváš tím životem vést. Já jsem ryba, takže já tím proplouvám. Krásně mě to unáší tím dobrým, jakoby správným směrem. Ne dobrým, správným směrem. Protože je mi v tom dobře. Takže nemám potřebu. Promiň, abych jenom chtěla pro posluchače říct, že jakoby proplouváš, protože ty už seš vlastně v tom svým růstu a vyzrálosti, že ty dokážeš vlastně ty signály zvenku z toho života vzít a obrátit je na tu příležitost a dokážeš prostě ty příkazy tomu podvědomí a to, jak žiješ a přemýšlíš a vnímáš a miluješ, tak je to vlastně v tom podpůrným, jo, v podpůrným režimu, aby tady nedošlo k nedorozumění, že nechávám se vést životem, on mi ukáže a upiju se k smrti, jo, jen aby jsme tam jenom nechali ten rámec, že když vlastně lidi dokážou a dostanou se
do té fáze toho hojení a vědí, co je sebereflexe a vědí, že vlastně si můžou sami sobě důvěřovat, že jejich úmysly a záměry jsou čisté, že mají otevřené srdce a že prostě chtějí se mít dobře, tak pak ano, necháváš se vést životem, protože ono to chodí tobě a ty vlastně tomu rozumíš, co ti chodí a potom vlastně jdeš do té akce a bereš ty akční kroky z toho, co ti chodí. A tam pluješ v té lehkosti, jak ženy, tak muži a nejdeš na tlak. Netlačíš, nebojuješ, musím, tak by to mělo být, ale jdeš, co ti to ten život přinese. Jenom abych to dala na pravou míru. Určitě jako nebudu to dělat jako v období, kdy jsem si léčil problémy alkoholem a nechám ten život proplouvat a budu ještě to víc konzumovat. Tak opravdu jako ne. Já jsem se tam spíš bavil, co jako jinak je teď a co bylo předtím. To ponaučení z toho pro ty naše posluchače. Takže opravdu takhle člověk měl by si to uvnitř mít srovnaný a aby vlastně ten život mohl mít tu důvěru v ten život, že prostě to... Jo a taky opět, když máš problém, tak jako nedůvěřuj tomu životu, že on se sám jako nějak vyřeší, pokud ty s tím sama nebudeš vnitřně pracovat. To je taky další věc. Jo, skvělý. Já bych jenom shrnula ještě pro posluchače, jak poznáte, že člověk, s kterým mluvíte, nebo vy sám se sebou bojujete. Jo? David tam hezky řekl v jazyku. Nejčastější je ale. Že posloucháte, nebo váš vnitřní dialog a pak si řeknete, ale já to udělám tak a tak. Jo, pasivní agrese, slovíčko, ale je, že jste prostě v egu a bojujete. Druhá věc, že hodně jako jste v příběhu. Takže pořád máte tendenci ospravedlňovat svoje chování, takže vlastně hledat si příčiny, proč třeba pijete, nebo proč se zajídáte, protože jsem měla těžký den, protože mi někdo umřel, protože před 20 lety se stalo tohle a tamto. Jo, takže vlastně vy hledáte ujištění, abyste si to mohli dovolit, vlastně sami před sebou se třeba napít, nebo to zajíst, nebo prostě se schovat před světem. Další věc je, že viníte ostatní, jo? Že jste v té oběti, že oni za to můžou. Kdyby se choval tak a tak, já bych se cítila líp, nebo by to bylo jinak, nebo bych se měla líp. Kdybych měla víc peněz, bylo by to snazší. A tak dále. Jo? Tam je zase ta oběť. A čtvrtá věc, kterou bych řekla, je, že lidi vám opakují pořád to stejný a vy mu nerozumíte. Jo, že vy víte, co máte dělat, ale prostě nechcete, nebo nedokážete, nebo nemůžete. A to je vlastně signál pro vás, že s tím stále bojujete. A dokud prostě nedáme ty zbraně dolů, tak i kdybyste si zaplatili jen terapie za 100 000, kdybyste šli do programu za 100 000, kdyby prostě i o manželství, o partnera přijdete, že vy nejste schopni ještě složit ty zbraně. To je první krok. To začít dělat jinak, začít to cítit jinak a dělat to pro sebe, nepodvádět vlastně sám sebe. Můžu se ti zeptat, Davide, jak dlouho tobě to trvalo, kdybys to dal do roku? No, rok. Kdybych mohl použít ten rok, tak tam se trefneme, pokud bude rok, ano. A ono tam ty vlny byly jako trošku, jako někdy se to zlepšilo, zase mi to vyhouplo trošku nahoru, ale zase se mi to vracelo, přesně. Takže rok. Já můžu třeba si jít za sebe, protože já teda nemám takovouhle zkušenost, já mám jinou zkušenost a já mám zkušenost zajídání, prostě jídlo, že jo, ženy a jídlo. A já můžu říct, že mě to trvalo 5,5 let. Jo, 5,5 let toho pochopit, jak to tělo funguje, proč ukládá tam, kde ukládá a zbavit se toho, co prostě my jako ženy chceme se zbavit, protože chceme být krásné, chceme prostě vypadat a cítit se dobře a mně to trvalo 5,5 let, než jsem vlastně pochopila a přestala bojovat a jen se vlastně do toho poddala, přijmula to a pak to najednou šlo. Lehce, v pohodě, v klidu, z radostí, z lehkostí 5,5 let. Takže jak vidíte, každý to má jinak a každý
má i jiný problém nebo řešení na ten problém, ale je to vlastně o tom stejným. Bojujeme sami se sebou, nechceme přijmout to, co se nám děje, a vyčerpává nás to, vidíme ostatní, nebaví nás to, utíkáme před světem, utíkáme před lidmi, ale utíkáme vlastně sami před sebou, než se dostaneme do té naší autentičnosti, do té naší přirozenosti a jsme teď a tady. Já bych posluchačům chtěl poděkovat, že nás dneska poslouchali s Luckou. Já jsem David, Lucka, a budeme se těšit na příští epizodu nás dvou, Lucka s Davidem, kdy budeme vyzdvihovat a vlastně svítit na určitá témata, která můžou nám všem být vlastní, a nacházet ten klíč k odemykání těch vlastních klecí kolem hlavy, nacházení toho klíče, vlastně, který my všichni máme. Takže děkuju všem posluchačům, děkuju tobě, Lucko, děkuju sobě a zase příště naslyšenou. Děkujem. Naschledanou.